do banky. Počkej mě. Já ti jelnu. Jo, dík, pojďte. Tak zmizel. Nemá flash a klanec, myslím si. Esuba, Eklot, dva týmy, který se teď utkají mezi sebou. No a Esuba zněla jak top lanera, tak junglera, takže bych řekl, že tohle bude jeden z těch lepších zápasů dneska. Tak ale pět, ještě tam ale, slovně. A on je dead. Ty kámo, ty zdalvěcí nevíš se můžeme mít, můžeme mít, můžeme mít. A jo, pan, to můj support je broken, tak svině. Pornul ti, engage od nás. Jenom back off, ok? Back. Jo, to je po pohodě. Essendra chaseuje nás. Mám ty kautinu? Oni ztrácejí strašně na bot. Já mám heal pro nás. Můžeme mít. Slowly. Nemá heal, slowly. Ok, Essendra první. Wow, nice. Du. Okay, tankuješ? Dám. Je to Jhina? Ok, Jhina? Můžeš, je tam sám. Du. Je tvůj yellow, Kousni, kousaj. Kousaj ho. Boom. Ok. My je flankujem. Ok, beru. Flankujem, že kně dive note. Tady Jhin ulti, jo. To nevím, jestli může teda. Běžím k vám. Já čekám na Syndra E, až použije. Jsme poje. Můžeme jít go in, nemá flash. Tak nejdu na Gibsona. Kysa! Cen, ty parka. Ona. Okay, pojďte, dive. No tak pojď, orne. Nebo type. Tankuju to stále. To myslím, tam to dál, ty vole. Tady nemůžu brát to prajo, ne? Ty bubuhaň. Nice. Okay. Já běžím tam. To jsou godi v mém týmu, pojď. Já tam běžím. Kámo, jsi hodina, kámo, já tě miluju. Jsi prostě hodina. Já tam jdu a flankuje, mám takový. Představte si. Myslel jsem to. Hodně velký flank mám prostě, hodně velký. Big. Počkej, to nejde. Penta. Teď jsem Vondro, já jsem Vondro. Nekáž sutě. To ne, bad fight došli. A už tam je relka, Penta. Mě trefilo, jo. Ale nikdo není prostě z mýho týmu. Mám botred, bow engage a tam jdu. Běžím jdu. Nice, jako. Běžím. Jenom disengage, Okej. Okay. Můžem fightit. Můžem. Okej. Okay. Půjdu ze 4R. No, nemá? Taky. Go. To je fin. Tu syndru. Okej. A ti heal? Nevidím, komu jsem dal vůbec marku. Nice, GG. And. Aby pojistil ten ace, ten nakonec dokončí random, no a tady Esuba sebere tu vlnu, tu poslední, která jim stačí pro ukončení tohoto zápasu. A Esuba tady jednoznačně chce vypadat pořád jako favorit na výhru celé ligy, protože teď za 27 minut hry poráží dost přesvědčivě Team Eklot.